stíhám. Humy, co se ti stalo? Humy! Lidi, takže vlastně teďka jsem měl ten challenge, ne? Jak má někdo skočit, co? Jo, ta naše výřivka. Ta naše výřivka o Chopra. A normálně to Humy vyhrál. Normálně, já to nechápu. No, podívejte se na něj. No jasně, Humy. Tak dobře. Humy, prosrázíš nám to? Jasně, Humy. To je moje novinko. A to se platí. Oh shit. Humy, co se ti stalo? Ahoj Humy, tak co? Už opravuješ po sebe tu motorku? Hezky Humy. Humy, co to děláš? Teď tam máme naši značku. A jo, já jsem zapomněl. Humy, ty seš blbej. Takže jedeme se projet. Tak jo, Humy, jeď. O můj bože, Humy. Humy. Humy, jak jsi to rozdělal na rychlo. Humy, já tě nestíhám. Humy. Humy. Humy, co se ti stalo? Humy. Pomoc. Necháme ho tady jde. Pojďte k ničím.